Příště to natočíme. Kde pak jsi? Ami. Tady jsem, teto, tady jsem. Kde jsi, Amalko? No, slyšíš mě, tady jsem, teto, tady jsme. Amalko, já tě nevidím. To je hrozný, teta si z nás dělá legraci. No, Ona tady není. Není. Kde je teto, tady jsem, koukej, slyšíš mě, nepřelži mě, my nejsme tak hloupí. My nejsme tak hloupí, honem, teto, dej nám pusinku. My si s tebou chceme hrát. Takhle to dopadlo, že jo, jsme to zkoušeli a ještě budeme takhle, že jo, no, sranda. Srandičky, že?